Požádal trade, Joši. Jdu požádal trade znova. Jdu požádal znova o trade, prostě. Kašlu na to už. Normálně. Počkej. Nemám tam nějaké body. Přesvědčit. Yes! Yes! Je to tam, Joši. Chápete to? Vyšlo to. Ono to vyšlo. Ty vogo. Tak co? Co mi to říkne? Joši, na půl sedmé, nebo na půl osmé to vyšlo. Chápete to? Chápete to? Je to tam. Jo, přemýšlel jsem o tom a chci být vytradovaný. Tak jo, doufám, že jsem zhradl správně. Kam bys chtěl být vytradován? Přesvědčování měním, počky. Co to je? Chci jít do kvalitního týmu a pokud chce vyhrát Stanley Cup. No to... Ne, to nepotřebuji. Mi stačí, když půjdu plít tady té díry. Joši. Já mám Rangers rád, jako v Irlo mám Rangers rád ten tým, ale tady to prostě ho nemám rád. Můžete mě poslat do konkrétní divize? V tuhle chvíli je mi to úplně jedno, prostě mi dejte na blok přestupu. Toto dám, Joši, toto dám. Fajn, pokud je to všechno, kouči. Ano, je to tak, borci, změna je život. Konečně se nám podařilo přestoupit do nového týmu. Když jsem streamoval, tak mi to tady vyhodilo nabídku, že můžu požádat o trade asi dvakrát. Na poprvé to na tom streamu ještě nevyšlo, ale na podruhé už to vyšlo. A domluvil jsem se na kontraktu s týmem Columbus Blue Jackets. Takže doufejme, že to bude začátek úspěšného působení v novém týmu. Jak vidíte, Columbus Blue Jackets je 6. 20 výher, 12 proher a 3 prohry v prodloužení, myslím, že to jsou. Já mám momentálně v této sezóně, mimochodem je to už moje třetí snad sezóna, pokud se nepletu, mám odchytaných 17 zápasů, všechny byly zatím za New York Rangers, dneska to bude premiérový zápas za Columbus Blue Jackets a mám obdržených 3,22 gólu na zápas, úspěšnost 88,6%, pouhé 4 výhry, 10 proher a 1 prohru v prodloužení. Jak dnešní video si vybral, počkejte, dnešní video si vybral Dominik je král, typovačku totiž, nebo v typovačce o Ice Time byl nejblíž, nebo nebyl nejblíž, Ice Time Potoka byl drobných 22 minut, Dominik král napsal, ne, Dominik je král, napsal, že to bude 22.10 a pak tam byl ještě jeden účet, který napsal, že to bude 21.50, ale vybral jsem Dominika, protože to napsal dřív. Bohužel je to tak, oba dva byli stejně, o 10 vteřin se minuli, ale Dominik to napsal dřív ten komentář, tak jsem napsal Dominika, teda vybral Dominika, no a ten si vybral na dnešek Columbus, teda tady Cedňoša a my se vrhneme na první zápas. Ten první zápas tady máme proti našemu bývalému týmu New York Rangers, ale ten zápas já chytat nebudu, musím ho nasimulovat, to bude chytat Merzlikins, ale máme tady nějaké nové rozhovory, tak uvidíme, tady na to má Afro Tivogo jak hrom. Dani, je mi potěšením přivítat tě v týmu Columbus Blue Jackets. Jsme rádi, že rozšíříš naše řady. Potřebuji, jsem nadšený, že budu hrát za tuhle organizaci. Díky, že jste mi věřili. Když vás chce nějaký tým, je to skvělý pocit. Tak, přesně tak. Věříme v tebe, očekáváme od tebe, že se ukážeš jako kvalitní posila naší sestavy. Diplomaticky nemám, takže musím slíbit, vyhraj příští zápas, tak to se pokusím, máme tady mít nějakou challenge, nesklamu vás, jasná páka. Jinak mám pro vás samozřejmě otázečku a na tu otázečku mi prosím vás odpovězte do komentářů. Napište mi, kdo je aktuálně jednička týmu Columbus Blue Jackets. Který brankář, klidně si to vygooglete nebo tak něco. Ale napište mi prosím vás do komentářů, kdo je jednička tohoto týmu, našeho nového. Další zápas proti Tampě taky nebudu chytat, musím ho nasimulovat. Další zápas proti Arizoně taky nebudu chytat, taky ho musím nasimulovat. A tady máme nějaký rozhovor s naším novým kapitánem Patrikem Alainem, to je Finn, že jo, pokud se nepletu. Tak co je Páťo? Co je Páťo? Hele, další zápas je na spadnutí a my od tebe potřebujeme naprosto precizní výkon. Zvládneš to? Hoši, zvládnu to. Se svou hrou jsem spokojený, dám ten tým tady teda. Prostě buď se udělá rozhodně, mám proto cokoliv. Prostě buď sám sebou, dostaň se mezi 3 hvězdy a ta výhra bude v příštím zápase buď válčen jednou ze 3 zápasů. Dáme tady slíbit, zkusíme to, uvidíme, jak to půjde. Máme tady nějaký slib. Dneska bude teda asi trošičku video delší, protože úvod už je malinko delší. Co říkáte jinak, mi ještě můžete do komentářů napsat, jak jste na tom s týmem Columbus Blue Jackets a. Proti St. Louis se už postavím do brány, máme tady ještě nějaký trénink, máme tady konkrétně 9 tady hodin nebo co, dám si pohyb, to si teďka dám docela často a malý mám něco doporučeno, rychlé bruslení, tak zkusíme rychlé bruslení ještě a pak tady mám 2 hodinky a 2 hodinky si dáme třeba do základu a
Tak to dáme. Ještě se chci honem rychle mrknout na to, jak dopadly ty zápasy, které jsem si nasimuloval, takže pozor. Můj sok v bráně teda, tak prohra, hoši, aktuálně máme 3 prohry, proti Rangers jsme rupli 4-1, proti Tampa 5-3 a proti Arizoně 5-2, takže dneska je to na mě, na ledě St. Louis Blues, abych podal svůj první dobrý výkon za tým Columbus Blue Jackets. Proti nám Tomáš, Kiru a Bučnevist, my tady máme Joachim Kemmel, Patrik Laine a Zach Werenský, jdeme na věc. Máme tady dva úkoly, mám vyhrát tento zápas a mám být vyhlášen jednou ze 3 hvězd zápasu. Pro cedníka téměř nemožné, ale to je starý cedník, který chytal ještě za New York Rangers, teďka už jsme v Columbusu, takže věřím, že to dneska zvládneme. Pojďme na ně, musíme se seznámit s našimi novými spoluhráčema. Na buli se staví kdo, je to číslo 34 a je to konkrétně, nevím kdo, načetl jsem to, ale vyhráli hráči St. Louis to buli. Dobrý, ten to trošičku přibrzdil naštěstí a puk je tady. Musím si tady podívat tyčky, všecko, bacha na to, výborný hit za bránu. Kiru, Parajko, Kiru, celá cedník, první zákrok za nový tým, dobrý. Pojď do střeji, zkus to z úhlu, dobře, Bjorkstrand, dobrá střela, ale Binnington jenom tam chytá. Ještě z otočky, Søgaard tam chytá a teďka dvouma zákrokama udržel bezbrankový stav. Co teďka udál? Vlevo má Bučneviče, já se trošičku zajdu do brány, bacha na to, výborně naše obrana funguje, ale Bučnevič, musím si povědět, Parajková střela, podcedník má další zákrok, výborně, teďka to byl docela těžký zákrok podle mě, protože se na ten puk úplně dobře neviděl, Stephenson, sád, drž ho, výborně, na dvakrát jsem teďka udržel puk před bránou, hoši, já mám problém s tím, že nevím, když se mi to rychle odrazí, třeba od betonu těsně přede mě, že nevím, jak to tam chytat, sakra ten puk, to je trošičku problém, ale Kemmel teďka zkus to backendem, ne, a udrželi jsme ještě pásmo, Kemmel, pojď do bomby, ale tam to dáváš na Texiera, ten do backendem, jednoduše do Søgaardovy lapačky, ten to ještě rozehrál, ale Koukanen, pojď zkusím to tady, střela, výborně, cedník, všecko držím, Umantin, tady mám to utěsněné, hoši tu tyčku, ty vole, dobře, ne, do prdele, jak to, že to tam prošlo? Kama to tam prošlo, to není možné, ale když jsem to tam měl úplně utěsněné tu tyčku a on mi to tam hodil desi do vínklu, se mi zdá, sakra práce, to ne. Hoši, tak to ne, já jsem to tam nestihl ukryt, to místečko a ten se tam rychle zorientoval a propadlo mi to tam trošičku smolně, ale prostě propadlo, ukažte, ještě se na to jdu podívat. Škoda, škoda, jinak omlouvám se, že jsem teďka na vás prostě měli do mě emoce, jdeme se zotřelit dalej. Koukanen, půjde do střely. Vypadá to, že ne, nebo možná, že jo, ty vole, kde jsou teďka, dobrý, v pohodě, jinak jsem říkal, že ty vole je povolené sprosté slovo u nás, tady na kanálu, takže to se může používat, to není ani sprosté vlastně, teďka už Sillinger, tady cedník, první zápas od vytradování, je to tak, dobrý, zpátky na Bína a Bína Johnson, a tam byl asi faul, hádám, je to tak, já můžu teďkom vyjet teda na lavicu, ale už to není třeba, budeme hrát přesilovku. Bully na levé straně z mojeho pohledu, vyhrává Sillinger, Laine, Werenský, Johnson pod sebe, až další střela zblokovaná, nebo spíš stražený ten hráč, takže ta střela ani nevyletila, Johnson, zkusil to na blížší týž podpad pod výkole, Søgaard připraven. Tentokrát Bully na pravé straně, výhra od Sillingera, Barabanov, Bokvi střela, pačka, pohotová, Søgaard, a ještě to stihl. Musím být tedy ve střehu, vyhrávají hráči St. Louis, Bully. Pohlík, tady si musím vědět, bude střela, Krugova střela, cedník drží, teďka mi to ale vypadlo a pozor, byl tam faul z naší strany, bude se dát 4-4, to je škoda. Barabanov byl poslán na odpočinek, bude po mojí levé straně, Falkova střela, cedník se stihl přemístit a vyrážečkou jsem to pokryl tu pravou část brány. Laine, Sillinger, na jeden na jednoho, vyhraje to Sillinger, pojď do střely, zkusí to mezi betony, Søgaard sklapl, nebo ta střela nebyla ani moc povedená spíš. Určitě nic přichází přes modrou, půjde do střely, vypadá tady si dobře, se to ode mě odrazilo, ale důležité je, že to neskončilo v bráně, další zákrok mám, Bean, Barabanov, pod tlakem, dobře tam našel Johnsona, ten už přichází přes modrou čáru, Laine, Coghlan, krásná ještě dorážky, je to tam, pěkná kombinace našich útočníků a Johnson je střelcem téhle té branky, krásná akce, chci se na to schválně podívat, Ken Johnson, či tam byl Laine, Barabanov, nevím, kdo tam přesně všechno byl, ale pojďme se na to mrknout, tady pěkná ještě nahrávka. A nakonec to tam propadlo Søgaardovi za záda 1-1. Perunovič, už přechází přes červenou, jednoduše přešel přes střední pásmo, nechci nic říct, Kiruova střela, cedníko a lapačka připravena drží. V hazování po mojí levici vyhrají hráči, tady střela, držím, kde to je, držím, mezi betonama, dobrý. St. Louis, Perunovič konkrétně, ale jenom odkopl na Coghlana, a teď na Bjorkstranda střela, ale do prostředka brány, Søgaard připraven. Koukanem přejezdí přes modrou čáru, asi pojďte střela, asi povědu, střela, cedník vyráží do levého rohu, Kostín
A ten to dává až úplně. Já musím utěsnit tyčku rychle zpátky tady. Výborně. To je Stephenson, Kyrou, Blaze, cedník drží, ale budeme hrát oslabení. 4,6 vteřinek do konce první třetiny, byl tam trest zasekání, doufejme, že teďka dostaneme góla, to by bylo docela nepříjemné, zkusím to a toto už je konečná, první třetina je za náma, stav 1-1, druhou začneme v oslabení. Jak říkám, druhou třetinu začínáme v oslabení a Bully vyhrávajeme my, Coghlan a Werenski už to vyhodí asi, ne, zkusíme utočit, ale bacha na to teďka. Vlevo máme Bučněviče, Tomasova střela naštěstí teďka minula moje zařízení. Šu, pověru, Folk střela, cedník drží, budu, ale nebudu rozehrávat, tak. Ještě minutu musíme ubránit z tohohle oslabení a Bully vyhrávají hráči St. Louis, Folk, dobrý, a Texi jedna se o tu přihrávku, tam už jsem se bál té křížné přihrávky a střelí do prázdné. Shen půjde do střely, vypadá to, že to asi bude zkoušet. Cedníková vyrážička v klidu, v pohotově, posledních 10 vteřinek. Barabanov, zkus to vycej z úhlu, ne, dává to posledu. Střela, Sogardová pačka, pohotová. Střela, ale tam si zavazají dva naši hráči. Barabanov, ještě to zkoušel, krásná kombinace, ale Sogard se si ho předmyslí, ta střela nebyla zas tak prudká, aby to Björn Sjogardovi dělalo potíže. Werenski tam prochází a tam byl faul podražení, zkusím dát gola. Počkej, abych mohl vyjet, že z té brány, úplně jsem na to zapomněl. Každopádně máme přesilovou hru a Bully vyhráme my nebo ne? Ne, nakonec to vyhráli hráči. O, sice z St. Louis, ale náš brak se nám to dojel zcela z úhlu do prostředka brány Sogard čapal. Další Bully v útočném pásmu, tentokrát už se nám to podařilo vyhrát. Werenski ho střela nebo nahození, Dukler dobře, ale betony Sogarda připravený. Dobrá šance, to nebylo úplně od věci, tato střela. 3/4 minutky ještě pojď do střely, zkus to, tam jde si do rohu. Pojď teďka, Bean ještě střela, už tam je to přehuštěné, ještě dorážky, dobře to zkusil Jenner. Lajné, střela, výborně Sogard, škoda Björkstrand, ještě další střela, zblokovaná nebo stečovaná mimo Folk, ale pod tlakem našich útočníků. Anderson, Lajné, před bránu, pojď Jenner, ještě to zkoušel, není to střela, nebo ještě to zkoušel nahrávat a Parajko už to vyhodí, proto si sjedu já pro tento puk a zkusíme to zase na ten pravém. Ty vole, co dělám? Hoši, neblázni. Uní, ale teďka jsem je tam trošičku malinko zmatky u mě v bráně. Ta poslední půl minutka z přeslovky byla dobrá, škoda, že tam nic nepadlo. Lajné střela z první a procetka taky skoro brány, chtěl by to malinko líp mířit. Jenner z otočky a taktéž do procetka brány Sogard bez problémů, čape. Už je to v pohodě, jenom si tady zase pohýdáme tyčky, aby tam nebyl nějaký problém. A pozor, tady byla těžký hit a bude z toho bitka. Ne, tam je zraněný hráč, jsem 20 na to Bokvist se tam leží v bolestech, tam byl ale těžký, ale myslím si, že to bylo čisté, i když neviděl jsem to úplně dobře, ale náš Borec bude asi zraněný. Šičku si povědu asi, utěsníme tyčku, jo, ještě tu pravou, ty vole, hoši, jak tam může takhle vjet, do prkvančí, zik to nejde, tak to nechali tam tak vjet. Kyrou to zavěsil do pravého víka, já jsem tam musel hlídat tyčku a nevím, jak jsem toto mohl chytat, každopádně Jordan Kyrou využívá. Opět se na to musím jít podívat, já jsem se tady musel utěsnit tyčku. No a ta pravá strana byla úplně volná, tam k té tyči to zamířil úplně jednoduše. Ani kdybych vystrčil hokejku, tak si myslím, že bych to nechytil. Tady je zkrátka úplně sám a když to zamíří dobře, těžké chytat. Bude střela, Krugova střela, cedník chytá, vyráží do boku, výborně. Kyrou, Parajko, Krug. Tady se musím, dobře jsem se, ale rozehraju to, ne, co tady bude. Teďka tady je docela klídek na to, abych to rozehrál, Bean. Dobře, Barabanov vystihl, pojď do střely, tam si zkoušel klíčku, ale byl stražen k zemi a nebylo to s faulem, tady prázdná, tam úplně prázdná brána, to teďko minul, nevím kdo to je, náš číslo 13, myslím, že to je Texier, nebo Johnson, myslím, že je 13, škoda, to byla tutovka, teďka už Stephenson v točném pásmu, povědu si proti té střele, vyrážička, výborně, všecko v pořádku, taková trošičku krkolomný zákrok, ale neskončilo to v bráně a dává to až do té levé. Bude do střely, a pět vyrážička moje, bez problému. Vyrážím to trošičku zbytečně moc vysoko, se mi zdá ty puky, Brandon Saad. Dobře, Sillinger, bacha na to, nevidím, výborně, utěsněná tyčka, všechno v pořádku. Bacha na něho, Stephenson, půjde do střely, lapačka cedníka, tady to zkusím rozehrát od té levé strany, Dylan je tam volný, ty vole, bacha. Poslední minutka z druhé třetiny, dobře si to tam prohodil Sillinger, zkusí to, nahrávka pod sebe, střela ještě, myslím, že to je zase překombinované zbytečně, Sillinger ale stále u puku. Celá Duklerová z úhlu, tam to bylo utěsněné, 20 vteřinek a Lajné, střela do lapačky Sogarda, ten to ještě vyhazuje, Folk, ale tam byl dobře pod tlakem, Sillinger znovu upuku a teďka už ho ztratili, vypadá to, že těch posledních 5 vteřin už se odehraje v obraném pásmu St. Louis Blues a to je konečná, my do té třetí střetiny půjdeme za stavu 2-1, chtělo by to víc střel z naší strany.
Tak pojďme na to, doufejme, že se nám podaří srovnat, ale první bude vyhráli hráči St. Louis, Parayko, Bacha, Brandon Shen, Tomas, bude střílet. Dobrý, všecko je v pohodě už. Sillinger v útočném pásmu, dobrá práce, dá to předbranu, pěkně, krásná kombinace a Duclair jednoduše obelstil brankáře Sogarda a srovnává velice rychle ve třetí třetině na 2-2, to musíte nechat, že toto byla velice pěkná kombinace, Anthony Duclair si s tím poradil mazácky, podívejte se na to, pěkná nahrávka a Duclair jednoduše vůbec nad tím nepřemýšlel, prostě si to hodil na forehand a ke vzdálenější tyčce. Break 2-1, Tomáš, střela, cedník si to pokryl bez problému, Verensky, ale teďka bude o ten puk za bránou a vyhraje to tady Parayko, střela bude, bacha na to, ty vole. Že oni to vždycky tak dobře trefí, to je hrůza. Asi teďka jsem se mohl trošičku líp postavit, byl jsem moc na té levé straně, teďka z tohoto pohledu a ta pravá strana byla úplně volná, no jo, stál jsem prostě na levé straně moc, kdybych stál na prostředku brány, tak bych to chytil. Stephenson už se sem půjč to míří směrem na mě, Bučněvič, jdu klid levou stranu, ty vogo dobrý, teďka naštěstí klíčka, Bučněvičova střela, kde je puk, přede mnou, ale mají ho už zase hráči. St. Louis, Bučněvič, střela, stečovaná, ty vole, dobře jsem teďka stihl přesunout. K. Stephenson, zajdu si do brány, bacha na to, tady bude první kdo, Bučněvičova střela, tady to zkusím rozehrát, dobrý, co je? Bully po mojí pravici vyhrají kdo? Vyhrajou to hráči St. Louis, Krug, dává to na modrou, Parayko. Já musím utěsnit tyčku Tomas, bacha na dorážky, všecko v pohodě, dobrý. Co mi myslí, je to útočná formace Texier, střela, ale zblokovaná, škoda, teďka tam měl spoustu místa na to, aby zakončil, nebo spoustu času teda. Quiru, vlevo už, bude rozjetý, bude střela, Brandon Shen, ty vok dobrý, takový trošičku, jaký krkolomý zákrok, ale neskončil to v bráně. Pravého mantelu dává na Blaze, Blaze play do střely, vypadá to, že to zkusí z toho uhlu, asi to tady, dobře strčované mimo, nemusel jsem zasahovat, ale myslím si, že bych to tentokrát měl ten puk. Duclair. Ale ne, prošlo tam hrávka, Perunovič to vystihl solidně, bude střela, na lapačky cedníka držím. Dává to na modrou, Parayko, bacha střela, kde je ten puk, na modré zase znova, bude Parayko střílet, vypadá to, že jo, cedník připraven, výborně. Ale znova to mají hráči St. Louis, Blaze, Parayko, musím, výborně, toto jsem si našel a rozehraju to tady doleva, nechci tady bully. Dá to na modrou, podej to, dobře, Bjorbanov střela do procetka brány znova, líp to míří ty střely. Jo, Verensky dobře nachází Lajného na té pravé straně a Lajné si to krásně obhodil. Střela ještě, to je překombinované, zbytečně to už měla být střela z toho středu. K to dává vlevo Lajné, tentokrát to změnuje vlevo a dobře tam prochází, dává to backendem. Dobře to zkusil před bránu a tam bylo vlastně spoustu těl. Lajné zkus, střela, ještě dorážky. Škoda, teďka byl blízko, to dobrý zákrok brankáře. Sogarda teďka drží svůj tým, Duclair, ale už je ten puk ztracený, toto byla škoda, to jsme mohli proměnit. Keď se mi Lajné. Výborně, zkus to na sebe, backendem, ale zkusil to na tu blížší tyč, Solgar připraven. Pojď, vyhrej to bully a nepořil se Koglen, Verensky, Bjorkstrand, pojď střela, lapačka Solgarda vyprášená. Půjde do střely, nebo jak to vypadá? Tady si to, ty vole, toto ne. Parayko, Shen, Krug, střela, nechytatelné, Tomas do toho dal hokejku. Pro mě naprosto nechytatelné toto, to musíte uznat všichni, že tady ty teče se tě chytají hrozně těžko, jde se schválně mrknout znovu, jak to tam padlo. Spoustu času měl Krug na tu střelu, poslal to tam po zemi mezi nohama, no a teč hoši, toto ani kdyby chtěl. Krásná teč, přímo letěla do vinku, nebo k levé tyči téměř do vinklu. Neměl jsem jak, měl bych to, tu teč po zemi bych měl, tam jsem byl připraven, ale... Tak to nejde, myslím si, že už je po zápase. Bohužel, moje premiéra v novém dresu nebude asi úspěšná, ale uvidíme, třeba asi naši borci ještě vschopí. Bjorkstrand na modro, Verensky, pojď už do střely, už to náhle střílej, hoši, víc střel, jak říkám, nechce to kombinovat až do kuchyně, ale chce to střílet i z větší dálky, z cestní vzdálenosti. Pojď do střely, ne, Kiru, střela, vyrážím do pravého rohu a už jsme pryč z obraného pásma. Verensky, teď už střela, Koglenová, teď už střela, Lajného střela, zase do lapačky Solgarda. Tak to máme poslední půl minutku, vyhrané bully, Bean, Koglen, střela, výborně, a škoda, se tam trošičku líp nestečuje, tam to má pokryté po té zemi, kdyby se to stečovalo navrch, tak by to byl gol. Škoda, to nebylo úplně od věci, a to střela, ale ještě máme 28 vteřin a toto bully vyhraje další střela nad. Dankář nemusel se hnat Bjorkstrand, Barabanov, zkuste na sebe, Bínova střela, tam dobře klekl obránce
St. Louis Blues, Barabanov znova, střela, pojď teď, zkusí to vymíchat, ještě kurňa, škoda, škoda, všechno to tam řeší Sogard, Falk už to posouvá na Bučněviče, teďka dobrý tlak, konečně trošičku více střel, ještě bude jedna střela, Bjorkstrand, Barabanov a teďka těch 5 vteřin, už se nic nestane, jak říkám, bohužel premiéra v dresu Columbusu nebude úspěšná, Columbus si doma ponechá, teda St. Louis si doma ponechává dva bodíky, Sogard to vám vychytal, ale myslím si, že opět naši borci mohli střílet trošičku líp, jdem se honem rychle mrknout, letělo na mě 35 střel, 31 jsem jich pochytal, no, myslím si, že to nebylo úplně můj zápas, jakože bych za to mohl já za tu prohru, to si určitě nemyslím, třetí gol pro mě nechytatelný si myslím, ne teda pardon, čtvrtý gol za mě nechytatelný, tam ty ostatní, no, ten třetí si myslím, že jsem mohl chytit, tam jsem špatně stál a ty druhé, první dva, nevím, nejsou si jistý, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Teďkom samozřejmě jsem nedodržel slib, je mi líto, tam bude ještě jeden rozhovor s Lainem, že jsem nedodržel slib, to je jasné. Jak říkám, další tady jenom dostanu body minus, nebo co, další rozhovor s Lainem, že jsem nedodržel slib, že jsem nebyl v top 4, a hoši, ale ne, moc jste mi k tomu nepomohli, abych v té top 4 byl, nechci nic říkat, teda top 3. Další zápas nás čeká proti Detroitu, budeme simulovat. Další zápas proti Philadelphia taky simulujeme, proti Calgary taktéž. A proti Chicagu už se postaví do brány znova Cedník. Tímto bych to tak nějak utnul to video. Já vás ještě poprosím o like, pokud se vám video líbilo, o odběr, pokud ještě nemáš, do těch komentářů napiš, který brankář je aktuálně jedničkou týmu Columbusu Blue Jackets. No a taky mi napište do komentářů, co si myslíte o dnešním mojem výkonu. Myslím si, že to nebylo zas tak hrozné. Na to, že to bylo lepší, než když jsem hrával za New York Rangers, každopádně prohrali jsme, to na tom nic nemění, ale myslím si, že to tady bude lepší, že se snad trošičku zlepším a ty úspěšné zápasy teprve přijdou. To je všechno, děkuji za shrnutí, mějte se fanfarově a budu se těšit u dalšího videa a u další nebo na streamu. Mějte se a čau čau.